První prázdninovou sobotu se pod září slunečních paprsků uskutečnil již třetí ročník charitativního utkání pro Natálku. Tato akce se nesla ve znamení dobrých skutků a přilákala mnoho účastníků i diváků. Teďka pořádáme již třetí ročník charitativní akce fotbalového utkání. Za minulé ročníky se vybrala nemalá částka, která byla využita na cvičení naší dcery Natálky v Arkádě v zdravotním středisku, která není hrazena zdravotní pojišťovnou. A dále byly peníze využity na bezbariérový přístup do rodinného domu. Chtěli bychom teda poděkovat všem lidem, kteří nám tady v tom pomohli, ať už sponzoři, ať už lidé, kteří tu přijdou, ať už hráčům, ať už skupině Bosférské honora, která tady má vždycky vystoupení každý rok. A doufám, že příští rok se uskuteční znova tady ta akce a tímto bych vás všechny chtěl pozvat, ať se přijdete podívat, myslím si, že to máme dobře udělané. Tak musím teda říct, že Natálka za poslední rok udělala nemalé pokroky. I když jsou to třeba pro nás, když jsou to maličké pokroky, tak pro nás je to obrovská výhra tady tohleto. Natálka se vlastně zdokonalila hodně v chůzi celkově. Je pevnější, jo, udrží i stabilitu, dokáže se víc i orientovat v prostoru. My jsme nedávno byli na funkčním vyšetření zraku a zlepšil se i za 4 roky, co jsme tam byli posledně, tak vlastně i zorné pole, jo, fixace dokáže zafixovat až do 2 metrů, což je úplně super. Po 15. hodině byl zahájen bohatý program, který přinesl napínavé zápasy a boj s noži. V ringu se předvedlo 7 odvážných bojovníků ze školy bojových umění Honora. Každý z nich si za své výkony odnesl dárky od města jako ocenění. Pro menší děti byly připraveny další atrakce jako skákací hrad a jízda na koni či poníkovi ze stáje u Verči. V 17 hodin byla celá akce slavnostně zahájená starostkou města Lenkou Břiškovskou. Starostka se ujala i prvního výkopu při utkání mezi hokejisty a státní policií. Jsem moc ráda za tyhle ty akce, které můžeme podpořit, a jsem i strašně ráda za občany, kteří přišli, a lidi, kteří malou Natálku podpoří. Je to už třetí ročník fotbalového zápasu a co víc dodat, ať si všichni užijou dnešní krásný den. Po vyrovnaném a napínavém zápase skončilo skóre nerozhodně 5-5. Následovalo slosování v tombole, kde bylo možné vyhrát krásné ceny. Dobročinná akce díky dobrovolnému vstupnému, nákupu občerstvení a účasti v tombole byla vybrána celková částka 142 869 korun, která bude využita na rehabilitace a pořízení motomedu. Přispět můžete i vy u obrazovek na transparentní účet. Jsme tady poprvé, protože nám to nikdy jindy nevyšlo, ale víme, proč tady jsme, protože vlastně Martia je naše rodina, je to sestřenice manžela, takže známe ten příběh vlastně od malinka Natálky. Jsme tu poprvé, jsme z Karviné přijeli. Ano, jsem pravidelným účastníkem a chodím tady každý rok. Tu akci ráda velmi podporuji. Byla jsem i zde loni a dojela jsem i z Prahy, abych mohla být zde a podpořit to opět. Redakce a Jan Foltín, internetová televize Orlová.